Eucharistická oběť se přináší za duchovní obrácení Gediminase a druhů. A myslím, že dnešnímu svátku na nebe vstoupení Páně není nic didaktičtějšího, není nic zřetelnějšího, než když kněz po přečtení evangelia sfoukl velikonoční svíci paštálu. Takže na jedné straně je to zánik něčeho, ale přesto nejde o událost tragickou nebo smutnou. Dokonce píše svatý Lukáš, že poté, co Ježíše jim vzal oblak z očí, odcházeli zpátky do Jeruzaléma s radostí. Přitom by přeci to museli cítit jako strašnou tragédii, že vzkříšeného a toho, se kterým po tak dlouhou dobu byli a který zvítězil nad smrtí, že on odchází, že už ho nikdy takto neuvidí. To přeci museli cítit jako něco naprosto tragického. A oni odcházeli s radostí. Proč? Protože věřili Kristovým příslibům. Já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Věřili tomu, že sešle Ducha Svatého, který jim připomene všechno, co Ježíš mluvil, a dokonce je uvede do celé pravdy, že budou posilněni Duchem Svatým. Čili končí doba pozemského Ježíše, Pána Ježíše, ale začíná doba Ducha Svatého. Čili nyní vcházíme vlastně do první novény v dějinách církve, do 9denní pobožnosti, očekávání seslání Ducha Svatého. Takže ta radost je založená na víře. Podobně třeba, když Titíž apoštolové, nebo někteří z nich byli před veleradou a byli zmrskáni, pak odcházeli opět s radostí, že mohou pro to jméno, jaké asi jméno, Ježíšovo, trpět. Čili zase je tam radost, kde bychom ji nečekali. Když někdo, koho jsme milovali, který byl pro nás vším, odejde, tak cítíme smutek. A apoštolové cítili radost. Když někdo nám působí křivdu, násilí, bolest, je k nám nespravedlivý, tak cítíme bolest.
A apoštolové zase cítili radost. Ano, křesťanství, pokud není pouze takovým přelakováním běžného života, ale je bráno skutečně hluboce, duchovně a od základu, je plné paradoxů. Tam, kde by měla být radost, tam je smutek, ale tam, kde by měl být smutek, je radost. Tam, kde by měla být bolest, je radost, tam, kde by měla být radost, je bolest. A tak dále. Ano, svět se bude radovat a vy budete trpět. Ale zase dám vám radost, kterou vám nikdo nevezme. Čili to na nebe vstoupení, to není odchod Kristův, ale je to přeměna, která způsobí, že nyní bude Kristus přítomen ve své církvi jinak. Už nebude ve viditelném lidském těle takovém, jako máme my, ale skrze Ducha Svatého bude působit v kázání apoštolů, bude působit ve svátostech, udílení svátostí. Zkrátka nastává vlastně éra Ducha Svatého, skrze kterého se realizuje příslib: já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa. A nyní ještě ten smysl na nebe vstoupení Páně. Každá oběť, která se přinese, má být přijata. Je ten, kdo se obětuje, ten obětník, a je ten, komu se obětuje, komu je obětováno. Ježíš Kristus přinesl svou oběť Bohu Otci především. Za nás, ale ta oběť náleží Bohu Otci, ta je z vůle Otcovi. Uvědomme si to. To znamená, v jakém momentu a jakým způsobem Otec tu oběť přijímá. Kde je Otec? Otec je na nebesi. A kam odchází Syn? Na nebesa. Sedí po pravici Otce. Takže vlastně to na nebe vstoupení, na nebe vstoupení je vlastně přijetí oběti Kristovi ze strany Otce. Ano, možná si vzpomínáme na ty obrázky v katechismech nebo v biblických dějepravách, jak Kain a Abel obětují. A ta Kainova oběť způsobuje takový ošklivý kouř, který se drží při zemi a rozlézá se jenom na povrchu. A Abelova oběť přináší kouř, který jde jako šitka směrem nahoru do nebe. Ano, je to takové grafické a srozumitelné pro děti, ale je to vlastně pravda, která ukazuje i na to naše na nebe vstoupení dnešní. Tedy, že přímo odchází k Otci, který jej objímá a který mu vyhrazuje místo po své pravici, což je tedy místo čestné. Ano, a on musí královat, dokud mu Bůh nepřinese jeho nepřátele za podnož svým nohám, jak to je parafráze žalmu mesiášského, a jako poslední nepřítel bude zničena smrt, jak dodává svatý Pavel. Takže teď jsme vlastně v období Kristova králování po pravici Otce a působení Ducha Svatého skrze církev, skrze slovo Boží, skrze svátosti. Je to krásné, jak svatý Marek je stručný. Tak k ním Pán Ježíš mluvil, potom byl vzat do nebe a zasedl po Boží pravici. Tam není žádné dlouhé vyprávění, jako známe ze svatého Lukáše, jak se to stalo, kam šli za ten Jeruzalém a jakým viditelným způsobem to všechno proběhlo. Ale vidíme, že to už je vlastně základ naší víry. To je vlastně formule. Vzat do nebe a zasedl po Boží pravici. Vstoupil na nebesa, sedí po pravici Otce, tak jak budeme za chvíli vyznávat v krédu. Takže je to na nebe vstoupení, které nezpůsobuje žádný smutek. Nemusíme závidět těm, kteří Krista viděli tělesně tak jako apoštolové. Nemusíme jim závidět, protože přeci žijeme z toho příslibu,
že až bude seslán Duch svatý, což byl, tak budeme my uvedeni do celé pravdy. A naopak svým učedníkům říká, ještě mnoho bych vám měl co říkat, ale vy byste to teď nemohli snést. Čili, že vlastně třeba to, jak za 2000 let vyrostla do krásy nauka církve, to ještě apoštolové neměli. Ti měli ten osobní prožitek z kontaktu se vzkříšeným, ale neměli právě harmonii našich pravd víry. Čili něco se otevřelo a vyrostlo to. A to je právě působení Ducha Svatého, které by se bez na nebe vstoupení Páně nemohlo udát.